Ahoj, já jsem Majra a nechápu TikTok trendy. Ale dneska zkoušíme I am cold makeup trend. Na TikToku můžete najít spoustu různých makeup trendů, ale momentálně jsou v kurzu cry girl makeup a hlavně I am cold makeup trend, který si my dneska vyzkoušíme. I am cold makeup trend je o tom, že máte hodně tvářenky, projasněné koutky a vypadá to, jako kdybyste právě přišli ze zimy dovnitř, takže máte ty červené tváře a na internetu jsem se dočetla, že to má být jako snow angel, takže dneska se o to pokusíme. Jelikož jsem ale zmínila, že prostě nechápu třeba, proč byste chtěli jako vypadat jako cry girl a podobně, tak dneska jsem se rozhodla, že vyzkouším i vyčesaný obočí, dala jsem si takhle čelenku a jdem na to. To vyčesaný obočí, ale udělám taky trošičku jako hack, nebo jako prostě super čupr. Mám tady lak na vlasy a mám tady mojí spůlí, kartáček. Nastříkám si to na to a vyčešu to a jsem hrozně na to zvědavá. Vezmu si vás blíž, protože myslím si, že tohle určitě bude stát za to. Zkusíme se teda podívat, jestli to bude fungovat. Já si takhle prostě a takhle si to vezmu a vyčešu to všechno nahoru. Ano, ano, bude to fungovat. A bude to jako hodně fungovat. Ano, ano, dobře, to jsem úplně tohle nečekala. Jo, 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 jo. Já si to obočí takhle prostě vyčišu. A já jsem se dívala na všelijaký různý videa a oni ho ještě jakoby všude takzvaně, já tomu říkám, uplácávají, jo? Že oni se ho takhle vyčišou. Já už jsem to i zkoušela s mydlem, ale to nefunguje, nebo mně to nefunguje. Takže zkouším tohle, což můžete použít, pokud vám dojde gel, tak si prostě vzít jako hej, tady to. Je to super jednoduchý a prostě jednoduše si tím takhle to obočí jako vyčísnout. Teď to nechám zeschnout a ještě to jenom takhle jakoby udělám. A obočí necháme, obočí necháme chviličku zaschnout. Nyní se přesuneme na pleť. Pleť je vždycky jednoduchá, prostě bezchybná a k tomu mi poslouží tenhle HD Liquid Coverage. Pleť by měla být hodně světlá a já tady mám jenom tenhle make-up, protože zbytek jsem asi nevzala domů. A já si dám jenom takhle trošičku pod oči, tenhle make-up použijem jenom na sebe, takže si to dovolím pumpnout z té pumpičky. A jednoduše si s ním udělám takovej prostě, použiju ho trošičku jako korektor, trošičku, ať mi na co má chytnout ta tvářenka. Trošičku i na oči, ať to máme hezky sjednocený. A díky tomu, že takhle budu mít jako hezky sjednocenou tu pleť, tak ta tvářenka si myslím, že ještě víc vynikne. Celkově jako nechápu tady ten trend, proč byste jako chtěli vypadat I am cold, jako nevím, jestli je to nějaká balící technika na to, aby vám půjčil bundu, nebo nevím. A každopádně je to hezký, to vůbec nic jakoby neříkám. Make-up teď jednoduše zapudruju a vezmu si k tomu zbytky mých pudrů z konturovací paletky od Make-up Revolution a vezmu si ten světlej, bílej až pudr. A jednoduše to všechno hezky zasetuju. Teď přijde ta část, která z tohohle trendu dělá ten fakt jako trend. A to je tvářenka. Já mám tuhle růžovoučkou, beru se na ní stejný šitec jako na pudr. A pořád si ji naberu. A jdem na to. A rozšťupkám. Jakože proč byste chtěli mít červený tvar, jako když přijdete prostě ze stavení sněhuláka? Proč by to někdo chtěl? Na TikToku používají vždycky bílou tušku na rozjasnění a velmi často používají NYX Jumbo Pencil v odstínu Milk a já tady mám nějaký color trend, absolutně nevím, co to je to prostě bílá tuška. Kterou jsem se ořezala a koukejte, jo, já už jsem si to tam dávala, ale pro vás se tam jako přidám.
vidíte ten jako rozdíl, tohle je hrozně fajn, jakoby prostě jak si pohrát s tím světlem, jo, já si to dám takhle i trošičku pod obočí a je to jako fakt neuvěřitelný, nečekala jsem, že to bude vypadat tak dobře, samozřejmě to trošičku jakoby ztratím, ale tohle mi jako přijde luxus, že fakt prostě krásný zvýraznění, nepotřebujete na to 80 000 produktů a přijde mi to fajn. Úplně to stejně uděláme na nose. Zatímco se budu věnovat řasence a líčení obočí, tak se nanesu Narty masku. Maska, která stojí 35 korun a je jí 15 ml a je fakt jako celkem fajn. Action. Ahoj dráčku. Tahle maska je fajn, hezky mám ty rty zvláční a myslím si, že je to úplně ideální před tím, když chcete nanášet rtěnku. Masku na rtech nechám chvíli působit a teď se se mnou pojď dělat obočí. Jsem zmínila, že tu dneska vařím z vody, tak jsem si nevymýšlela. A jednoduše si dokreslím trošičku obočí touhle tuškou od Makeup Revolution z adventního kalendáře. Protože mi tam to obočí prostě chybí. Ve videu jsem neukázala nanášení rozjasňovače, který přišel do vnitřních koutků pod obočí a na líčka. Ale fixovat to už nebudu, protože si myslím, že už takhle bude špatně z něj ten lak, ale to je ten účel, protože to fakt drží. Pak jsem si nanesla řasenku. Masku mám z rtu sundanou a nyní použijeme les, který fakt jako používám, jo? A nechápu, jak se to vlastně povedlo, je úplně už jako dodělaný, mám ho furt jakoby v tašce. Je to Essence Lip Filler Extreme Plumping Lip Gloss a je skvělý a myslím si, že na tenhle trend je fakt jak stvořený. Je to krásný, je to příjemný, není to nic řvavýho, ale zároveň to není úplně nenápadný. A ještě vám to napumpuje pusu, takže... Na tom videu není vidět, jak fakt jako hodně červená jsem. Já vám to ještě ukážu v jiném osvětlení. Tohle je make-up v... Chtěla jsem zjíst trošku jiným světlem, ale přijde mi to úplně stejný, ale není pořád tolik vidět, jako třeba na fotce, to je vidět, jak jsem fakt jako červená, jak nějaký Santa Claus, nebo ty jeho soby. Já jsem si přinesla tuhle tvářenku od Alverde, která je v odstínu Shocking Pink a trošku teda jako přidáme, jak jsem teda pořád. Tohle je tedy můj pokus o Yummy Zima make-up look. Nebyla bych to já, pokud bych to nějak jakoby takhle nedoplnila o mojí bundu, ve který jsem fakt jako ve spacáku. Tak tohle je teda můj pokus o Yummy Zima look, kdy jsem si vzala moji super super spacákovou bundu, moji oblíbenou čepičku. A musím říct, že tyhle trendy jsou super k tomu vyzkoušet něco, co si jen tak jako nedáte, nebo nedáte si kilo tvářenky na obličej. A jsem ráda, že jsem vyzkoušela ten trik s tou tuškou. Vyčesaný obočí nic moc, nepřišlo mi to nějak extrémně dobrý, nebo něco, co bych musela zkoušet furt. Zůstanu od toho mýho krásně vyseklýho a jednoduše upraveného obočí. A tohle by bylo pro dnešní video všechno. Díky, že jsi na tohle video podíval a dej mu like, ať se dostane ještě mezi mnohem více lidí a víc lidí ví o tom, že tady zkouším Yummy Zima make-up, čekám, že bude i nějaký Yummy Teplo make-up, haha. A určitě odebírej můj kanál. Měj se hezky a čau!